Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde si dnes uděláme už třetí instruktážní video na téma, jak číst poezii, nebo jak rozumět poezii, protože všichni víme, že poezie umírá a čte jenom pár stovek nadšenců a aktivně přežívá vlastně jenom v hudebních textech nebo v libretech muzikálu. A použiju dneska básníka Jana Skácela a jeho sbírku Smuténka. A z toho důvodu si nejdřív něco jenom velice stručně řekneme o něm. No, takže Jan Skácel se narodil v roce 1922, zemřel 1989, takže to chudák nestihnul. A pocházel z vesnice Poštorna, to je dneska předměstská část Břeclavy, a tedy leží na pomezí Česka, Slovenska a Rakouska, nebo Moravy, Slovenska, Rakouska. Jo, a topos moravského venkova je zcela zásadním a určujícím prvkem celého jeho básnického díla. Jo, a řekl bych, když si tak občas pročítám básničky začínajících básníků, že je to dodnes nejvlivnější moravský básník, že nejčastěji vlastně mladí autoři se inspirují u něho. A Skácel se většinu života pohyboval na pomezí oficiální literatury a samizdatu. No, v 60. letech působil v několika literárních časopisech. No, především byl redigoval asi nejslavnější český časopis Host do domu. No, ten vznikl už před 100 lety jako platforma brněnské literární skupiny a částečně i Devěcilu a funguje dodnes, i když vznikl pouze jako Host, nikoliv do domu, a stejně tak se jmenuje dneska. No, v 70. letech ale Skácel mohl publikovat jen sporadicky, především proto, že se v uvolněnějších 60. vyjadřoval kriticky k Sovětskému svazu. A jak už jsem říkal, většina jeho sbírek tematizuje moravský venkov a vše s ním spojené. Jo, tedy folklor, lidové mýty. Samozřejmě i nějakou tu melancholii a tragiku lidského života. V tomhle posledním aspektu se podle mě hodně podobá hanáckému básníkovi v próze Janu Čepovi. Jo, nějakou tu melancholii venkova. Ostatně o Čepovi slibuju už asi 10 let, že natočíme epizodu. Ale já se chci podívat na sbírku Smuténka z roku 1965. Jednak proto, že ji mám ze Skácelova díla nejradši. A druhak proto, že teda mi celkem často píšete, abych udělal další díl o tom, jak rozumět poezii. A když jsem to dělal poprvé, mluvil jsem jenom o vypočítávání metra v Máchově máji. A podruhé jsem si zase vybral hlasovou básničku Praze, což byl ode mě trošku podvod, protože to je jedna z mála básní, které fungují celkem dobře i bez kontextu zbytku té básnické sbírky. No, ale obvykle je potřeba chápat básně v kontextu celé sbírky, nebo alespoň jednoho jejího oddílu třeba. No, když totiž vyrvete z knížky, která je nějak strukturovaná, jednu básničku a chcete interpretovat, tak máte celkem jako omezenou šanci uspět s tou interpretací. A to je mimochodem taky problém související s výukou češtiny na středních školách. No. Protože učitelé logicky nemůžou v rámci hodiny pracovat celou sbírkou. A to prostě není čas. No. Takže se pak praktické rozbory poezie nezbytně omezují na rozpoznávání různých typů metafor a metonymií a druhů rýmu, což jsou všechno kategorie, které vlastně ani nemusíte umět pojmenovat, abyste si mohli užít četbu poezie. No, a taková školská interpretace pak, myslím, postrádá to nejdůležitější, tedy zábavu při vymýšlení toho, jaký může být význam dané básně. Že jo? A tohle je prostě problém, který nejspíš nemá řešení. A trochu si myslím, že je to jeden z důvodů, proč dneska teda poezie umírá, protože když si člověk něco neosvojí v dětství, tak se pak v dospělosti těžko dohání. Klasický příklad je učení se cizích jazyků. A druhý problém se, myslím, skrývá v tom vysmívaném kliše, co tím chtěl básník říct. Protože mě očividně je úplně jedno, jaký je v uvozovkách správný nebo zamýšlený význam textu. Stokrát důležitější je samotný proces snahy o jeho porozumění. Osobně nemám problém ani s ahistorickými interpretacemi. Ale tady by se mnou, myslím, možná většina učitelů nesouhlasila, takže u básní z 19. století asi radši neříkejte, že je chápete jako kritiku Twitteru a Facebooku nebo tak něco. Každopádně dnešní díl by měl být ani ne tak rozborem sbírky Smuténka, jako spíš snahou poradit vám s tím, jak číst poezii v kontextu. Nebo jak rozumět poezii v kontextu. A samozřejmě to není nějaký univerzálně platný návod, jen se s váma podílím o to, jak čtu lirické básnické sbírky já. A především teda v případech, kdy potom o nich mám něco psát nebo někdo mluvit.
A řekl bych, že pravidlo číslo jedna je jako nesnažit se pochopit všechno. Nebýt naštvaný, že ničemu nerozumíte. Zcela pochopitelná je možná tak některá, já nevím, obrozenecká nebo budovatelská poezie. Jo. Ale dokonce i básničky české avantgardy jsou dost často enigmatické, zašifrované. Přestože teda měly sloužit, nebo byly určené jakože dělníkům a lidem bez vzdělání. Jo. A ani nemluvím o současné poezii, že jo, to je úplně občas nerozluštitelná. Takže jo, když si teďka náhodně otevřu sbírku Smutenka na straně 13, kterou jsem si předtím náhodně označil, tak tam najdu krátkou básničku, která se jmenuje Poezie a sestává jenom ze tří veršů. Cituji. Za tolik hamby plakat nedovedu. Tlučení na víra je slovo. Tak špatná pravda a tak krásná řeč. Tohle nám, že když to takhle vyrveme z té sbírky, nejspíš neřekne vůbec nic. Co je sakra tlučení na víra? A nevím, nehledal jsem si to, možná to je nějaký dialektický frazeologismus, ale že prostě, když jen tak vytrhnete nějakou část sbírky, máte malou šanci něčemu rozumět. Potřebujete kontext. A další pravidlo je, že není nutné dokonce ani to nacházet v těch básních nějaké významy. Nebo v úvozovkách poselství. Protože jsem teďka jako několikrát zmínil jako interpretace básní nebo nacházení významu. Ani tohle není nutné. Samozřejmě existuje spousta básníků filozofů. První, kdo asi většinu lidí napadne, je Vladimír Holan. Případně existují básníci političtí, kteří povzbuzují čtenáře k nějaké revoluci. Že ho Volker Seifert nezval. Ale poezie dost často prostě jen zachycuje, že nějaký pocit, moment. Tady mě napadá historka, kterou jsem jenom slyšel, že nevím, jestli to je pravda. Nikde jsem to nečetl. Ale to ve výsledku nehraje roli, protože to je hezký příběh tak jako tak, i kdyby to pravda nebyla. Protože Vítězslav Nezval v básni Povzdech napsal, jak to je, na můj stan spadl žlutý list, na můj stan otevřený klesu. A pak ta básnička pokračuje. A nějaký kritik to prý interpretoval tak, že ten padající žlutý list podzimu značí, že ten básník se jako je v podzimu svého života a loučí se se životem. A Nezval se naštval, že se s žádným životem neloučí, ale že prostě byl stanovat a na stan mu spadnul list a on o tom napsal básničku. No, prostě někde nemusí mít básník žádný hlubší smysl. Jenom zachycuje nějakou momentku z života nebo z přírody. A tohle mimochodem neznamená, že nemůžete interpretovat tu Nezvalovou básničku jako loučení lirického subjektu se životem. No. Nezapomínejte, že autor je mrkev. A třetí moje pravidlo by znělo, dělejte si poznámky. Očividně to není nutné. Většina lidí si samozřejmě při čtení knih poznámky nedělá. Ale já to mám prostě naučené ze školy i z praxe. A tohle je, myslím, dobrá rada jako obecně. Protože opět asi máme ze školy trošku znechucený ten koncept čtenářského deníku, ale asi se mnou budete souhlasit, že jsou třeba jako stovky knížek, které jsme přečetli a po nějakém čase se nám kompletně vypařily z hlavy. Že? A když si pak ale otevřete své poznámky, které jste si psali k té knížce, tak se vám vybaví třeba i to, co jste si nenapsali. Nebo pomůže vám to nějak oživit vzpomínky na tu knížku. No ale tak tohle teďka víme, tak se můžeme pustit do četby Skácela. To byla Synek Docha mimochodem. A očividně bychom tady byli věčně, kdybychom pročítali celou tuhle jako relativně tlustou sbírku. Já vím, že to vypadá jako tenoučce, ale na poměry básnických sbírek je Smutenka dosla dlouhá. Ale dobře, začneme úvodní básní, jo, která se jmenuje Pořád. Tuhle vezmeme trošku podrobně. Jo. A přečteme si celou tuhle básničku a uvidíme, kam nás to dovede. A taky, pardon, v tomhle videu budou střihy, protože budu muset listovat v knížce. Takže pořád. Neúnavně po celý den sněží. Jakoby chuligáni ubili lahvemi od piva na nebesích labuť. A smutné peří dolů padalo. První sloka. No, takže celá tato sloka je očividně metaforické přirovnání, které by, myslím, obstálo jako kratší samostatná báseň o zimě. Ale zároveň se ještě můžeme poznamenat, já už jsem to udělal, ale nějaké dílčí motivy. No tedy, co tam nacházíme, že jo? Zimní atmosféru, krutost dětí, nebo spíš asi teenagerů, no, kteří zabili labuť. A samotnou mrtvou labuť si taky zapamatujeme. To tam asi není náhodou.
No tohle všechno se nám bude hodit u četby dalších částí sbírky. No, protože motivy se obvykle opakují a skládají nějaký hlubší význam. No, ale dobře, teďka druhou sloku. Cituji. Tolik se bojím ticha do němoty, té tíhy na stromech a věčnosti, co v lidech přestala. A nestydím se ani za nehet, za svoji úzkost. Bože, ty to víš. A do druhé sloky básně už teda vstupuje lirický subjekt. Jo, mluví o sobě v první osobě. Že jo? Tolik se bojím, já, ticha. A dominantní emoce v téhle sloce je úzkost. Jo? A jejími zdroji jsou tuto, že jo, ticho, němota, věčnost, tíha. A zároveň ten lirický subjekt taky oslovuje nějakého boha. Ale píše ho s malým b. Takže se pravděpodobně nejedná o boha křesťanského, že jo, kterého píšeme s velkým b. Ale buď nějakého jiného, se ještě uvidí. A nebo to třeba může být jenom povzdechnutí. Kolikrát za den vezmeme jméno nadarmo. A nadáváme, že jo, Ježíši Kriste, já ten vlak nestihnu. Nebo vy si teď možná říkáte, pane bože, to je ale blbec. Ale opět si toho malého boha někam zapíšu nebo zapamatuju. A poslední sloka. Padá to na mne tiše, beze slova, jak marná lítost. Aspoň té jsme schopni. A na laskavé slovo čekáme, zatímco venku za oknem to padá. A pořád dál a hůř. Takže ve třetí sloce se spojí obě předcházející sloky. Jednak ten přírodní motiv padajícího sněhu a jednak lidský, intimní motiv úzkosti. Na lirický subjekt spadá úzkost a venku padá sníh. A v posledním, z tom samostatné verši, že samostatné verše většinou obsahují poentu, tak tady čteme, že obojí padá hůř a hůř. No, takže klasická školská interpretace básničky by byla něco v tom smyslu, že lirický subjekt v zimě přirovnává své pocity úzkosti k padajícímu sněhu. A to zkrátka se tam propojují tyhle dva zásadní motivy. A v první sloce máme tu přírodu, ve druhé ty pocity, ve třetí se tohle všechno spojí a pak následuje nějaká poenta, že je to horší a horší. Takže tahle básně jakoby se dá interpretovat i sama o sobě, ale... A pokud chcete, můžete se ještě podívat na nějaké formální záležitosti. Třeba, že tam používá nějaká neobvyklá slovní spojení. Bojím se ticha do němoty. Pojmenujete si metafory, metonymie. Případně si můžete spočítat počty slabik ve verších a zkusit vypočítat metrum. Ale to se mi nechtělo dělat. Pokud nevíte, jak na to, máme na to video nazvané jak vypočítat poezii. Od oka mi to přišlo, jako, že by to mohla být daktylo trochu, ale možná je to volný verš, který je proskácela typičtější. Jo, ale v tomhle videu nás zajímají spíš významy než forma. Takže to se už dál nebudeme věnovat a půjdeme jenom po motivech. A skončil jsem teďka s úvodní básničkou sbírky Smuténka. A pro potřebu dalšího kontextu jsem si zapamatoval několik dílčích motivů. No, dejme tomu tu mrtvou labuť, padající sníh, úzkost a tíhu z věčnosti, zatím neidentifikovatelného boha. A teď můžeme číst dál a kdykoliv na některý z těch motivů přijde řeč, můžeme zpozornět. No. Opět, očividně si teďka nebudu v přímém přenose pročítat tu knížku, udělal jsem si poznámky, kde ty motivy najdu. Ale v dalších básních byste samozřejmě nacházeli i další motivy, které ještě nejsou zmíněné v té první básni, kterou jsem četl. Ale kvůli úspoře času zůstaneme jen u těch výše jmenovaných. No, dá se totiž očekávat, že jsou pro sbírku klíčové. A protože úvodní básní sbírky není nejspíš úvodní básní sbírky, jen tak ze srandy. A budu teda pokračovat se čtením a nejdřív se budu všímat toho, jak se dál pracuje s počasím nebo s roční dobou. Protože mám tušení, že když sbírku otevírá scéna padajícího sněhu, má to nějaký důvod. A už teďka můžu říct, že moje tušení je správné, protože jsem si tu sbírku samozřejmě přečetl, takže není zase taková výhra. A mimochodem, pokud se díváte na video, tak vždycky uvidíte na obrazovce celou básničku. Ale já budu číst jen pasáže, které mě zajímají ohledně toho motivu počasí. A pokud posloucháte podcast, tak se omlouvám. Pak si to pusťte na YouTube. A další sbírku o zimě, teda najdeme v básni Odvaha k tomu. A tady stojí, a byl jsem zděšený a prázdný, jak v zimě sad. Takže opět vidíme, že je řeč o zimě. A opět je použitá k popsání pocitu úzkosti. A opět to mimochodem obstojí i jako samostatné metaforické přirovnání. Ten prázdný zimní sad. Prostě když řeknete, jsem smutný, jak prázdný zimní sad, tak vám to řekne víc, než když řeknete, jsem smutný.
Ale OK, tohle byla jenom dílčí zmínka, ale čteme dál. Tohle je tuším báseň. Ano, nahým a mokrým navrch. A tady stojí, léto je daleko a sníh. Sníh je tak čistý, až jiskří v očích. Na mrazu tvrdne krvavá věc. A v tomhle případě je sníh spojený s krví, zvířete. Ale je to mrtvý zajíc. Zajíček, já nemám rád zdrobněliny, ale Skácel píše zajíček. A jak vidíte, pokud si teda přečtete celou báseň. A my si vzpomeneme, že v první básni sbírky se ukázala zase mrtvá labuť, ubytá lahvemi od piva. A už nám dojde, že tohle není náhoda. Jo, po druhé se objevuje motiv sněhu v kombinaci se smrtí zvířete. A navíc zajíček i labuť jsou zvířata, že jo, značící nějakou nevinnost. Máme je spojená s bílou barvou, nebo nevinnost. Labutě umí být celkem protivné, ale mimo jiné labutě značí nevinnost. Že jo. A znovu se teda opakuje v souvislosti se zimou kontrast nevinnosti a krve, smrti. A vy už teď můžete začít zapojovat vlastní fantazii. Jo? Proč se opakuje motiv zimy a smrti něčeho nevinného? Je to venkovská poezie, takže to může být metafora toho, že dřív na vesnici, že jo, často děti nepřežili první zimu. Nebo je to celé součást nějaké hlubší struktury, která se teprve ukáže později ve sbírce. Jakákoliv interpretace, která dává aspoň trochu smysl, se počítá. Jo? Neexistuje nic jako, ale takhle to ten básník nemyslel. Nebo to je sice zajímavé, ale správná interpretace je to a to. No, pokud vám nějaký učitel něco takového řekne, tak ho pak o velké přestávce pošlete ke mně do kabinetu. A když už je řeč o zabíjení labutí, za plusové body můžete u maturity nebo v hospodě říct, že zabíječi labutí se jmenovala už taky přelomová studie Oldřicha Králíka. To napsal někdy na začátku války, ve které vlastně vystoupil na obhajobu díla Vítězslava Hálka proti Macharově kritice. A Ubíječ labutí se jmenuje taky jedna z nejkontroverznějších sbírek Ivana Magora Jirouse. Chci říct zkrátka, jako zabití labutě se nám táhne jako krvavá nit celými dějinami literatury. Ale to už na bonusové body u maturity stačí a můžeme pokračovat v hledání dalších zmínek o ročním období. No a najdeme si básně, která se jmenuje Příliš čistý sníh. A tady čteme. Vždycky, když padne první sníh, mráz zamkne tůně na tři zámky. Zahodí klíče do studánky, sekerou třikrát rubané. Bývá mi smutno jako nikdy. A tohle je, zdálo by se, aspoň v první sloce, něco trochu jiného, než co jsme četli doposud. Protože ta první sloka zní jak něco od Sládka. Nebo nějaká, že jo, lidová poezie. Ale rozhodně ne jako básník smrti a samoty Skácel. Studánky, zámky, rubané. A ten dojem lidové říkanky ještě podtrhuje ta asonance. To na tři zámky do studánky. Protože víme, že Skácel obyčejně moc nerýmuje a asonance jsou pro lidovou tvorbu typické. Jenže celý tenhle dojem rozsekne hnedka na začátku druhé sloky ten lirický subjekt. Bývá mi smutno jako nikdy. A ta básník dál graduje v tom temném tónu. Můžete si to stopnout a přečíst do konce. No, takže tentokrát nemáme sníh a zimu spojenou s mrtvými zvířaty jako symboly zabité nevinnosti, ale opět se, stejně jako v té úvodní básni sbírky, zima objevuje ve spojení s tísní a smutkem toho lirického subjektu. Takže v první básničce byla první sloka srovnání zimy a smrti nevinného zvířete. Nebo ne srovnání, podobenství. A druhá sloka byla o pocitech smutku, který zima vyvolává v člověku, nebo v tom lidském subjektu. A tyhle dva úvodní motivy se nám očividně dál táhnou celou tou sbírkou. A proto jsem taky předtím říkal, že ta úvodní básně není úvodní jenom náhodou, protože jim to tak vyšlo při sazbě nebo v tiskárně, ale předznamenává celou strukturu té sbírky. A těma ale sbírky o zimě a sněhu nekončí. A v dalších částech sbírky Smuténka dojde k zásadnímu plot twistu, dějovému zvratu, kdo by to čekal od liriky. Protože hnedka na další stránce máme báseň Trnka, kterou opět máte i na obrazovce, ale je moc dlouhá na to, abych ji četl. Aspoň četl celou. Ale v podstatě tady čteme o tom momentu přechodu mezi zimou a jarem, kdy rozkvete ta trnka. Což opět je klasický motiv naděje, že je příchod jara. Now is the winter of our discontent. To je střih tak. A v básni Únor
která se očividně jmenuje Únor, takže je jasné, o čem bude, tak tady už sníh ani není bílý. No, nejspíš se mění v nějakou břečku, že? Jak to bývá na konci zimy. A my jsme vychrtlí touhou po jaru. To je, se vysvětluje samo. Jo, stejně jako v té Trnce, už tady se nám zima překlápí, končí, blíží se jaro. A nakonec se teda můžeme podívat na básničku, která se jmenuje Březen. Co byste taky čekali po básní Únor. A tady už začíná jaro, že v sobotu přijde do dědiny od lesa. A my čteme, některý večer pak se ozve v sadech píseň. A opět už víme, že to není poprvé, kdy je ve smuténce zmíněný sad. A pamatujeme si, že poprvé to bylo v souvislosti se zimou. Že? Byl jsem zděšený a prázdný jako zimní sad. Ale v básni Březen už ten sad není prázdný a depresivní, ale ozývá se v něm píseň. To je teďka zakázané, ale jinak obvykle písně bývají tak něco pozitivního. A takže co se v kontextu celé sbírky Smuténka děje s motivem zimy? V podstatě celou sbírkou se táhne lidový pocit strachu ze zimy a motiv čekání na jaro, kterého se ale nedožije každý. A k tomuhle slouží poezie, že vezmeme nějakou často i banální pravdu. Archetyp, pocit. Ale znásobíme ho třeba pomocí metafor zabité labuti, pomocí kontrastu zimního a jarního sadu. Nebo kontrastu, že kdy vezmeme tu říkanku o studánce, ale pak do ní zase promítneme ten nějaký pocit lidské úzkosti a strachu. A jo, navíc na celý ten přírodní proces změny roční období ještě přidáme nějaký ten individuální lidský prožitek tohohle přírodního cyklu. A tohle všechno je něco, co proza obvykle nedokáže. A nevím, jestli dokáže hudba nebo výtvarné umění. Nejspíš ano, ale úplně jiným způsobem. A teď si vezměte, že mluvím kolik? 20 minut? A stihl jsem rozebrat jenom motiv zimy a přechodu na jaro. Vůbec jsem nezmínil podzim, no, kdy Smuténka chodí po polích a zpívá, nebo ťuká na sudy a ptá se, jestli už je víno doma. A vůbec jsem se nedostal ani k dalším motivům, rozvinutým už v té úvodní básni. Že mluvil jsem o tom neznámém bohu a tak. A ani k desítkám dalších motivů ze zbytku sbírky. Tohle byl vlastně jenom takový tutoriál, vlastně i ukázka, jak připravuju videa. Protože kdybych dělal klasický díl Potícka o Skácelově Smuténce, tak by z toho všeho, o čem jsem dneska mluvil, zbylo jedno rozvité souvětí. Něco jako důležitý je ve sbírce Smuténka také motiv zimy a střídání ročních období, kdy zima se vždy objevuje v souvislosti s úzkostí a smrtí, což je vyjadřováno jednak přímo slovy lidského subjektu, jednak nepřímo pomocí kontrastu padajícího sněhu a zabitých zvířat. Šlus a pokračoval bych, že bych mluvil o dalších motivech. Jo? A zkuste si představit, co všechno můžete provést s jednou jedinou takovouhle malou kapesní knížkou. Můžete se v ní pitvat týdny, měsíce. Proto jsem v díle o bakalářce říkal, že se máte zúžovat ta témata. A můžete si všímat, v jakém vztahu jsou jednotlivé motivy. No, jak jsem to udělal já s tou zimou a mrtvými zvířaty. Můžete si vytvářet vlastní interpretace. No, klidně i několik různých. A pak přemýšlet nad tím, která se vám líbí víc. No, samozřejmě jsem říkal, že každá interpretace je dobrá. Existují i metody, jak určit, která interpretace je pravděpodobnější. No, tohle potřebujeme třeba pro nějaké ediční, nebo překladatelé to potřebují, že jo. Obvykle se třeba říká, že jako ideální interpretace je taková, která je co nejkomplexnější a přesto dává ještě smysl. Ale to je jedno, o tom můžeme mluvit jindy. A můžete přemýšlet nad tím, jak třeba zapadá tato sbírka do celé Skácelovy tvorby, v čem se liší. Nebo potom to můžete srovnávat i s dalšími básníky té doby. Nebo s básníky staršími i novějšími, kteří jsou podobně orientovaní. S Holanem, Skácelem. Nad Holanem, Zahradníčkem. S Janem Čepem. Jo? A mně je jasné, že tohle je asi nemoc z povolání, ale mně to přijde i pro studenta střední školy nebo prostě jen volnočasového čtenáře, knihomola, chcete-li, mnohem zajímavější a zábavnější, než konzumovat jednu za druhou nějakou žánrovou literaturu, většině se opakující a stojící, padající na tom, jestli má dost zajímavý příběh a postavy se chovají logicky. Já jsem tak jako nadsadil, že jo? Proza může mít mnohem víc vrstev, ale prostě si upřímně myslím, že fakt ještě není nutné
poezii úplně pohřbívat a bát se jí jenom proto, že ji občas nerozumíme. Ale no, to je asi všechno, protože už zase to video nemá půl hodiny. Takže pokud máte pocit, že jste se dneska něco naučili, tak dejte like, odběr, sdílejte, komentujte. Můžete nás taky čeknout na Patreonu. Minulý týden jsem vysvětloval odbornější pojetí metafory a metonymie prostřednictvím neurologické poruchy jazyka zvané afázie, u které jsem přesvědčený, že ji trpím z nějakého důvodu, protože taky neustále zaměňuju v řeči jména spisovatelů nebo data, to je jedno. A příště budeme asi pokračovat ve filozofii Slavoje Žižka na Patreonu. A pokud jste to vydrželi až za sebepropagační rutinu, tak by mě ještě zajímal váš názor ohledně toho, že mi někdo u minulého videa navrhoval, jestli nechci ta svá názorová videa dělat na jiném kanále, aby se mi tady nepletla s čistě vzdělávacími videi. A já si říkám, že na tom něco je, protože přeci jen, nevím, někdo mladší, nebo je třeba někdo nepozorný, kdo u těch videí hraje videohry, tak nemusí si všimnout, že když mluvím o starších filozofech, tak jen tlumočím jejich myšlenky a nevyjadřuju vlastní názor. Nebo že když mluvím o postmodernismu nebo obecně filozofických tématech, tak do těch videí nezbytně promítám vlastní ideologii. Všichni máme nějaká ideologická východiska. A i když se na to snažím upozorňovat, tak někomu zkrátka nemusí dojít, že to není to též, jako když mluvím o literatuře z pozice nějaké, že jo, učitelské autority. Což ještě podporuje ten název kanálu Na potítku, protože s postmodernismem ani Slavojem Žižkem se na skutečné maturitním potítku nejspíš nesetkáte. Možná tak na nějakých prestižních gimplech. A na druhou stranu by byla otrava zařizovat další kanál. Pokud bych to udělal, tak bych to natáčel asi jen přímo na mobil a nahrával to bez střihu a jakékoliv grafické úpravy. Ale zas by byla výhoda, že by prostě oba kanály byly monotematické. Jeden čistě o literatuře a další čistě názorový a filozoficko-politický. Pak mě ještě napadlo nechávat všechna tato videa na Patreon a tam si může taky pustit kdokoliv, jenom se zpožděním. Máme to nastavené tak, že po 3 měsících se ty podcasty odemknou pro každého, aby zkrátka peníze nebyly problém, pokud se chcete dostat k veškerému našemu obsahu. Takže pokud na to máte nějaký názor, nebo ideálně pokud sami třeba máte podobné zkušenosti z YouTube nebo jiné platformy, ať už vlastní zkušenosti, nebo znáte někoho, kdo řešil podobný problém, tak dejte vědět. Já si to rád poslechnu, nebo spíš přečtu. A příště ještě nevím, co bude. A delší dobu mi vrtá hlavou jedno téma. Něco jako, jaká je role příběhu vůbec v historii a společnosti. Protože celé dějiny lidstva vlastně spočívají ve vyprávění příběhu. A ten, kdo vypráví nejlepší příběh, se nakonec dostane k reálné moci. A co samozřejmě není žádná novinka, nebo můj nápad, tím se zabývá postmodernismus. Vlastně i Marx o tom mluvil, ale třeba i Ludwig Wittgenstein. Ale mohli bychom si ukázat nějaké příklady z kulturního průmyslu. Mě tohle téma napadlo, když jsem začal sledovat seriál Vikingové. A tam to, že ta Ragnarova manželka v první sérii pojmenovává úplně přímo. Když tam k ní přijde ten chlap si stěžovat, že ho podvedla manželka. Ale možná to nechám na pozdějc, protože by mi asi zabrala dost času příprava. Taky se někde brzo podíváme na Emila Zolu, když jsem ho posledně zmiňoval. Ale tak uvidíme, no. Zdar.